točíš. Aha, teď točím. Jedeme živě. Jedeme živě. Živě se vám hlásíme, že mluví. Živý vstup, televize Nova. A paní Divoška. Emma Smetana. A Ina Puhajko. Jak vidíte, tady před námi Hej, jak prší! inspektor dne. Jak se říká? Jak se to říká? Co? Pro televizi, no? Co? Ne, jsme inspektor čeho? Inspektor. Jak se jim říká? Středisek. Středisek. Ježiš! Ještě ne? Už jedeme, ne? Nakonec zrušené jízdy budou. Už jedeme. Jo, vlastně. Nejsou zrušené jízdy. Asi budou zrušené jízdy, jelikož prší. Ale je to dobrý, právě vyjíždíme. Hej. A dozadu. Dříve máš brzdit v cíli, Vanda. Tě slyší. Už může? Jo, můžete. Právě jede. Prší, Toč to. je to OK. Jsme připoutáni. Ano. Jak vidíte zde, můžete si vidět naši krajinu. Pěkné pro rodiče s dětmi. Ano. Čekám na signál. Čekám na signál. Když jsem obletěl svět, snad tě to omámí. Pust tam radio. Prší, počasí je velmi špatné. A co to je? A já bez peněz už. Bobo, dal si málo cash. Everybody. Se vyletíme z drahy, tak je ztratila mobil. Můžeš to čarovin? Ty vole, to je hnus. A tam viděla Suchajdu, tak tam je na taky křížek, poslední pomazání. Kde? Já ti to ukážu, tam asi někdo umřel. Někdo křičí. Už jedeme! Diximír a Hot, hej. Jejich domovem je dálnice, jejich tempo je vražené. My přijedeme dolů a bude svítit slunko. A ještě více, praskla mi bota. Ještě více chcané, než jsme. O. Tak my už tam budeme. Fogo. Počasí nám nepřeje, i když jsme se snažili. Stěrače, Stěrače stírají. Světla svítí. Pičo, ta voda, já slyším, jak sype. Nemluv prostě, bo to bude. Vlastně tata to bude poslouchat. No, živý vstup. Živý vstup, na YouTube. Bobo, příště 2000. Na chvíli to bude, Táňa. Aha. Čoli jeďu, já jsem to celou dobu držela, ale mami, to nemusíš držet. Už se blížíme k cíli. A keď tam bude svít. A lanovka, tady já ji můžu na bruslích, teda na bruslích, na saň, Tady je lanovka a prý zde můžeme i na bruslích. Zde stromy, nejsou tu řybky. A kdyby to byl hřib, tam vylezuje, tu dojdu pěšo, pamatuj si stromy, hledej hřiby a borůvky. Kde jsou borůvky? Tady jsou taky keři, já jsem Kde? si... Počkej, jestli to bylo. Zvonečky. Ty, ale menší osoba mají být dopředu. A co to je kdo? No však... To tam je napsané? Já ne. To tam nebylo řečeno. Ne. Tak Táňa, a to jako chceš, že se vyrýpeme? Hej, pičo, Prostě... Počkej, a děje se tam ten křížek, jo, nahoře, ta hvězdička. Hvězdička. Připravený, odpoča. Aha. Eňo! Jedem na to! Já už mám brzy, jdem. Ej. Aňo, Kvajo, jedeme. Ču. A teď, já. A teďka ne. Mamo! A najíme se dík. Ty piče, a to Přibrzdí, mama! Maria! Stírej! Drž mě! Co to bylo, byl tak? A já takový tam přidej. Já nebrzdím. Ještě jedno. A teď. Ty barikelo! Olín! Ty pičo, Pomalý. Dobré. Pátka. Hej, Amundsenky.
Jedeme ještě jednou repete 2. Díko o míčce, jsme v míčce. Ty vogo. Hej. Stěrače. Ježiš. Zastavte to auto. Hej. Proč? Mama řekla, že jsme máme jít deštníky. Vypni to už. Já nevím, kdo to vypíná.